Čau lidi, dneska si jdeme zahrát Merge Fellas. Dáme si toho jednu hru a spočívá to v tom, že nám ty italský brainroty nesmí přesahovat tenhle box. Tak. Doufám, že to dobře slyšíte. A kdybyste mě slyšeli nějak blbě, tak jsem teďka nemocný. Boneca Ambalabu. Frigo Camelo. Lirilarila. Tak tohle bude možná dlouhý, zatím to nemáme ani po půlku naplněn. Když tak mi můžete napsat klidně do komentáře, co mám nakreslit za italský brainrot. Cappuccino assassino. Boneca Ambalabu. A že na tomhle videu bude 5 nebo 6 lajků, tak natočím ještě jednou tohle. Ještě Merge Fellas. Boneca Ambalabu. Frigo Camelo. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno. Tak tohle by mohlo trvat lidi hodně dlouho, tohle by mohl být můj rekord. Cappuccino assassino. Scimpanzini bananini. Můžete napsat klidně taky do komentáře, jaký brainrot jste tady poznali, nebo jestli znáte všechny, co tady zatím byly. Cappuccino assassino. Scimpanzini bananini. A poslední, ten nejvzácnější, je tady Prr Patapim, kdybyste to chtěli vědět. Burbaloni lulilolli. Frigo Camelo. Dáme aspoň 1000 bodů, jak máte nahoře, a pak bychom mohli jít. Pak bychom už mohli ukončit tohle video. Boneca Ambalabu. Burbaloni lulilolli. Cappuccino assassino. Frigo Camelo. Burbaloni lulilolli. Scimpanzini bananini. La vacca Saturno Saturnita. Tohle bychom mohli dát těch 1000 bodů. 1000 bodů dáme určitě. Nebo možná ne, už nám to skoro přesahuje. To jsme nevymysleli moc hezky. Cappuccino assassino. Scimpanzini bananini. Burbaloni lulilolli. Musíme to vymyslet nějak, aby nám to nepřesahlo. A dali aspoň 1000 bodů jsme. Scimpanzini bananini. Boneca Ambalabu. Frigo Camelo. Frigo Camelo. Zatím nám to nepřesahuje, ale už jsme úplně u pokraje. Scimpanzini bananini. Tak teď jsme asi skončili. Scimpanzini bananini. Boneca Ambalabu. Cappuccino assassino. Už to přesahujeme, ale ještě trošku se jich tam vejde. Boneca Ambalabu. Tak lidi, dali jsme 1016 bodů, to je hodně. A tohle by byl konec videa, lidi, tak čau.
Čau lidi, dneska si jdeme zahrát Merge Fellas. Dáme si toho jednu hru a spočívá to v tom, že nám ty italský brainroty nesmí přesahovat tenhle box. Tak. Boneca Ambalabu. Cappuccino assassino. Doufám, že to dobře slyšíte. A kdybyste mě slyšeli nějak blbě, tak jsem teďka nemocný. Boneca Ambalabu. Frigo Camelo. Tak tohle bude možná dlouhý, zatím to nemáme ani po půlku naplněn. Když tak mi můžete napsat klidně do komentáře, co mám nakreslit za italský brainerot. Cappuccino assassino. Boneca Ambalabu. A že na tomhle videu bude 5 nebo 6 lajků, tak natočím ještě jednou tohle. Ještě Merge Fellas. Boneca Ambalabu. Frigo Camelo. La vacca Saturno Saturnita. Tak tohle by mohlo trvat lidi hodně dlouho, tohle by mohl být můj rekord. Cappuccino assassino. Scimpanzini bananini. Můžete napsat klidně taky do komentáře, jaký brainerot jste tady poznali, nebo že jestli znáte všechny, co tady zatím byly. Cappuccino assassino. Scimpanzini bananini. A poslední, ten nejvzácnější, je tady Purr Patapim, kdybyste to chtěli vědět. Burbaloni lulilolli. Frigo Camelo. Dáme aspoň 1000 bodů, jak máte nahoře, a pak bychom mohli jít. Pak bychom už mohli ukončit tohle video. Boneca Ambalabu. Burbaloni lulilolli. Cappuccino assassino. Frigo Camelo. Burbaloni lulilolli. Scimpanzini bananini. La vacca Saturno Saturnita. Tohle bychom mohli dát těch 1000 bodů. 1000 bodů dáme určitě. Nebo možná ne, už nám to skoro přesahuje. To jsme nevymysleli moc hezky. Cappuccino assassino. Scimpanzini bananini. Burbaloni lulilolli. Musíme to vymyslet nějak, aby nám to nepřesahlo. A dali aspoň 1000 bodů jsme. Scimpanzini bananini. Boneca Ambalabu. Frigo Camelo. Frigo Camelo. Zatím nám to nepřesahuje, ale už jsme úplně u pokraje. Scimpanzini bananini. Tak teď jsme asi skončili. Scimpanzini bananini. Boneca Ambalabu. Cappuccino assassino. Už to přesahujeme, ale ještě trošku se jich tam vejde. Boneca Ambalabu. Tak lidi, dali jsme 1016 bodů, to je hodně. A tohle by byl konec videa lidi, tak čau.